Dobrý den, já vás tady vítám. Dnes si společně připravíme jeden z největších fenoménů dnešní doby a není to nic jiného než sushi. Co k tomu budeme potřebovat? Bude to sojová omáčka, křen wasabi, tonkatsu omáčka, řasa nori nebo kim, chcete-li, nakládaný růžový zázvor, který se nakládá do cukru, soli a rýžového octa, sezamové semínko, korejský rýžový ocet, nakládaná řetkev a máme tady tři druhy kaviáru z létajících ryb. Máme tady zelený kaviár, který je barven wasabi, lehce pálivý, a máme také červený a černý. Dále budeme potřebovat majonézu, speciální bambusovou hrušku na výrobu maki. Tak, co tady máme dále? Chobotnici, krevetu, sépy, sladkovodního uhoře, který je lehce poštírovaný a dopečený na grilu. Podél toho pečení, při tom pečení, potíráme právě unagi sosem. Perfektní záležitost. Dále tady máme samozřejmě čerstvého norského lososa, krásný filet, ze kterého jsme si už vypreparovali kosti a páteř. Dále tady máme tuňáka. Pozor, tam je důležité používat sashimi kvalitu. Je to vlastně nejvyšší řada toho tuňáka. Tak, co k zelenině? Ve sushi se zpravidla používá okurka, kterou si zbavíme jadřince. To proto, aby když ji dáme do maky, aby nám nepustila vodu a rouka by se tím pádem rozlepila. Dále budeme potřebovat zralé avokádo, to je taky velice důležité, aby nebylo tvrdé na skus. A poslední ingrediencí, která neodmyslitelně patří k sushi, je samozřejmě rýže. My používáme rýži Rýžun, která je určena výhradně na sushi. Tak a pojďme si spolu sushi připravit. Tak teď si společně připravíme sushi ocet, kde budeme potřebovat 500 ml korejského rýžového octa, který nalijeme do připraveného hrnce, zapneme sporák a necháme zahřát. Rýžový ocet už se nám krásně zahřál, takže je ta pravá chvíle, kdy do něj vsypem do těch 500 ml toho rýžového octa 100 g soli a 250 g cukru. Ten ocet jsme si nechali zahřát proto, aby se nám ta sůl i ten cukr v tom krásně rozpustil. Společně budeme míchat přibližně 2 až 3 minuty, až do té doby, kdy budou ingredience rozpuštěné. Tak, korejský ocet s cukrem a se solí už máme krásně rozpuštěný. Použijeme odměrku a odměříme si 100 ml. Do připravené rýže, kterou jsme si už uvařili ve speciálním korejském vařiči, přibližně půl kila té rýže, tady máme uvařené, nalejeme těch 100 ml octa. Můžeme použít to míchátko, to proto, aby se nám ocet krásně dostal k té celé rýže, ale chce zamícháme. Ten ocet vlastně až vychladne společně s tou rýží, tak má za následek, že nám tu rýži lehce slepí a to my potřebujeme přesně na výrobu sushi. Tak a necháme vychladnout. Tak připravíme si další velice oblíbenou rolku, která se nazývá unagi special roll. Opět použijeme polovinu řasy nori, hladkou stranou směrem dolů. Navlčíme si ruce zázvorovou vodou, použijeme přibližně 100 g uvařené rýže. Lehce naneseme, dáváme pozor, aby jsme neprotrhli řasu nori. A naneseme rýži po celé ploše řasy. Teď použijeme našeho sladkovodního uhoře a budeme opatrně vkládat na rýži. Je nakrájení na tenké plátky, to je důležité, aby se nám ta rouka krásně zamotala. Tak. Opatrně obrátíme. Naneseme wasabi. Červený kaviár z létajících ryb. Ten nám bude vevnitř v rouce krásně chřupat. Japonskou omeletu tamago. Okurku a avokádo. Tak suroviny máme všechny vevnitř a můžeme zamotat. Opět si přidržíme suroviny vevnitř v rouce a přetočíme. Lehce utáhneme, zkontrolujeme, jestli nám suroviny všechny drží, je to v pořádku a můžeme pokračovat. Opět lehce utáhneme.
zkontrolujeme strany. Tak a naše unagi speciál roll je hotová. Tak a naší rolku si můžeme nakrájet opět na 8 kousků. První řez bude doprostřed. Seřízneme si okraje a můžeme pokračovat krájení. Snažíme se, aby všech 8 kousků mělo stejnou velikost. A můžeme začít servírovat. Ta rolka je nádherná, šťavnatá, se sladkovodním uhořem. Perfektní kombinace. Na závěr lehce pokapeme unagi sosem. Podáváme samozřejmě nakládaným zázorem a wasabi. A já vám přeju dobrou chuť.